pátek 14. února jsme ve spolupráci s městem Kuřim organizovali první farmářský trh v tomto roce. Město nám poskytlo prostory, zajistilo energie, vyhradilo parkovací plochy před kulturním domem a my se postarali o prodejce. Pojali jsme tedy trh jako skutečný farmářský trh a budou se zde prodávat potraviny, mléčné výrobky, masné výrobky, výrobky z medu, zelenina, polní plodiny, luštěniny, pekárenské zboží, cukrovinky. V rámci duševní stravy zde budou knihy, literatura, umělecké sklo a keramika, výtvarné předměty dětí a mládeže. Po trhu jsme uspořádali jazzový koncert, v němž účinkovali kuřimský Rytmic Band základní umělecké školy v Kuřimi a brněnský Big Band De Jong Pekáč, kapelníka jazzmena orchestru Gustava Broma Mojmíra Bártka. Na koncertu se sál se stolovým uspořádáním zcela zaplnil. Jako první vystoupil Rytmic Band základní umělecké školy v Kuřimi, vedený magistrem Josefem Kolářem. Na koncertu byl nejen Rytmic Band, ale hlavně Josef Kolář velmi důležitým, neboť to bylo překvapení pro něho, ale i pro další významnou kuřimskou osobnost, Rudolfa Kondeje, o kterém ani jeden z nich nevěděl. Rozuzlení mělo přijít o přestávce.
Bohužel prvním nečekaným překvapením o přestávce v rámci střídání účinkujících orchestrů nebyli dva již jmenovaní, nýbrž já, co by hlavní organizátor farmářských trhů v Kuřimi a pořadatel tohoto koncertu. Členové pěveckého sboru Pavliny Zámečníkové napsali, nastudovali a nacvičili písničku a poté neplánovaně vystoupili na konci přestávky a popřáli mě k mým nastávajícím polokulatinám hudebním blahopřáním. Jistě se divíte, co se to tady děje, protože teď přijde číslo, které nenajdete ani v programu, ani v plakátu, ani o něm v podstatě ještě zatím téměř nikdo neví. Protože jste určitě zvědaví, tak já vám hned prozradím, že ne přímo dnes, ale v těchto dnech slaví významný životní jubileum jeden náš kamarád. Je to dobrý člověk, my bychom si ani jiného kamaráda než dobrého člověka nevybrali. Určitě máte jednu písničku na to, abyste poznali, kdo to je. Je tady mezi vámi v sále. A je zajímavá i pro ateisty, protože Ježíš promění vodu ve víno. A mimochodem jsem slyšel nedávno, já jsem se nedávno pustil četby Bible, a z toho ta písně právě vznikla. Jestli taky čtete Bibli občas, tak jsem slyšel, že první kniha Genesis je přepsaná už. Že tam je napsaný teďka v novém vydání. Na počátku stvořil Bůh zemi a všechno ostatní se vyrobilo v Číně. Thank you.